Ale už vidím barák. Ježíš, ta veverka zaznamenaná. Cože? Hovno, to si děláš prvně? To je jak Tekken, kámo. Ne, ty bo. Tak tohle jsem vůbec nečekal už. Že takovýhle... Takovýhle Tekkenovej souboj, vole. Jo, ty bo. Tak tohle jsem nečekal, to byla Tekkenovka jak hovado. To má jezd, den to mi musím nahrát. Počkej, to řídíme my dva. No to řídíme my dva dohromady. To je hustý, ale tohle je hustý. Tohle je hodně dobrý. Tak to jdeme levou. Tak to jsme nedali, no. Asi jo, no, tam jsme nějak ten rok nedali trošku. Já bych na té straně chvíli pak zaváhal. Hele, to okno je otevřený. Fotr furt chrápe, nebo máma. Mami. Kamu, teď se z toho stane horor, ona je mrtvá vlastně. Tak ta máma je úplně, podívej, jak je bílá. Jo, oni jsou oba vrtví, protože oni vlastně jsou vtělení do těch figurek. Oni snějí v těch figurkách. No tak strom máme za sebou jako, a ten byl dobrý jako.